Kyšty! Byla to byla kyšty. Ježišmarja, to ale dostává. To nebude sama. Já myslím, že ne. Já bych si řekla, že je poněkud slabomyslná. Musíme se postarat, aby se to nerozkřiklo. Geran, tedy pastor Cerlund, mi slíbil, že požádá všechny, aby mu slíbili, že to nikomu neprozradí. Proč? No ještě se lidi budou myslet, že maminka je... že není normální. Ty myslíš, že by nikoho napadlo něco takové? Tak hele, já moc dobře vím, že tohle má být ironie. Byla samozřejmě tak rozrušená, že nevěděla...